Vážení přátelé, přijal jsem nabídku být koaličním kandidátem za sociální demokracie a stranu zelených, protože ve spolupráci těchto dvou stran vidím klíč v budoucnosti. 20. století bylo stoletím rudé kauzy, sociální otázky, která tragicky rozštěpila levici na totalitní a demokratickou. Ta totalitní levice řešila sociální otázku, řešila rudou kauzu rudým právem, zrušení liberálního státu. Naopak demokratická levice obohatila demokracii o umění reformismu, o umění konsensuálních změn společnosti. Myslím si, že strana zelených je dnes v podobné situaci, jako byla sociální demokracie ve 20. století. Naléhavost zelené kauzy někdy vypadá tak, nebo je tak veliká, zdá se tak ohromná, že člověk nemá trpělivost s liberálním státem, s provozem liberální demokracie a hrozí tedy, že se ta zelená kauza nedokáže smířit s liberální demokracií, s liberálním právem, že se bude prosazovat nějakým zeleným právem, jak se někdy zdá. A toto je velká otázka, kterou sdílí vlastně strana zelených se stranou sociální demokracie v minulém století. Nechci zakrývat, že to je z jednoho ohledu je má kandidatura velmi, ale velmi problematická. Totiž jsem schopen překonat tu propast, která je mezi profesorskými teoriemi a politickou praxí. Dovolím si jen říct, že tedy Senát, jak nás naučil Petr Pěcha, je spíš o tom, aby se vůle lidu vyjádřená a poslanecké sněmovně nedostala do sporu s našimi institucemi. A v tomto smyslu tedy obsahuje i kus té politické reflexe. Navíc my v této zemi můžeme navazovat na dílo Terezy Kováka, velkého zeleného socdemáka, a který obohatil vlastně zásadním způsobem ten rejstřík, politický rejstřík sociální demokracie tuto věc. Říká se o mně, že jsem příliš vstřícný, že mé pojetí demokracie je bezbřehé, že jsem příliš vstřícný k nesystémovým aktérům, které se vynořují v systému. Myslím, že neprávem, protože bylo to právě vynoření netradičního aktéra, netradičního hnutí, které umožnilo v této zemi vznik středolevé vlády, která konečně začala zavádět zákony, které ustavují férovější prostředí v této zemi, ať už je to procení predátorských úvěrových firem, ať už je to krocení nároků exekutorů, sociální bydlení, elektronická evidence tržeb a tak dále. Dokonce registr smluv vyhlásila podnikatele čistí za nejlepší zákon roku. Říká se u mě právě, že relativizuje všechna ohrožení demokracie. Je to pravda, ale jedno ohrožení nepodceňuji. Považuji ho za opravdu absolutní. A to je ta věčná, blbá až destruktivní nálada této země. Tak 25 let stačí sotva k tomu, aby se z dítěte stal dospělý člověk. Myslím proto, že můžeme být docela hrdí na to, kam se naše demokracie posunula, když obyčejné senátní volby v jednom pražském okrsku, i když velmi bohaté, znamenají pro mě přátelsky soutěžit o přízeň lidí s lidmi jako s člověkem, který skvěle zní jedno z nejlepších gymnázií v zemi, s umělcem, který nás proslavil po celé Evropě, a s disidentem, člověkem, který v době totality vydává antikulturní časopis a je příkladem odvahy odporovat zlu i za cenu věznění. A dovolte mi říct na závěr jen pár vět. Jsme káráni často za to jako národ, že se neumíme vyrovnat s minulostí. Já neznám nikoho, kdo by se z minulosti vyrovnal. Třísky z minulosti budí ze sna jak každého jednotlivce a každý národ. Řekl bych spíše, že my se neumíme vyrovnat ze současností. S tím totiž, že současnost je mnohem lepší než minulost.
V roce 1987 Bára Štěpánová s přáteli založila Společnost pro veselější současnost. Myslím, že je čas vrátit se k takovým iniciativám. Současnost je mnohem lepší než minulost a je čas si toho všimnout.